Piráti porazili v prvním přípravném utkání Omsk 4-3. O krátké zhodnocení zápasu poprosím hlavního trenéra Vladimíra Růžičku. Já si myslím, že to byl soupeř, který nás hodně prověřil. Bylo to naše první utkání. Je konec července, vlastně jsme necelý 3 týdny na ledě. Myslím si, že mužstvo hrálo, jako hráči hráli velice dobře. Těžký soupeř, to utkání bylo hodně vyrovnané. Myslím si, že byly momenty, kdy nás hodně přehrával Omsk. Ukázal tu kvalitu, že tam mají samozřejmě hodně kvalitní hráče. Ale myslím si, že naši hráči, byla tam velká bojovnost a bylo dobrý, že se nám vždycky podařilo, když Omsk to vlastně srovnal na 2-2, že jsme nějak nezmatkovali a že se nám podařilo ten zápas dohrát do vítězního konce.